Takže ahojte lidi, dneska bude nový video. Je to moje první video. Dneska nový video bude o tom, jak venčíme. Jsem tady já, Gabiš. Tady je Milan. Ahojte lidi. Jo, je to můj bratranec, tady sestřenice, Květa a brácha. Sebastian Pešta. No, právě má. Jo. A dneska venčíme, máme tady Nelly. Černou? Je černá. To je černý pes. To je Míšulka. To je babička. Pes. Brat je nemocná teďka. Tady máme Kašty. Ten je hluchý, takže z toho nic moc nebude. Tady je Buddy, ten je babičky Buddy. Ten je taky hluchý. Tady je slepý. A je mu 14 let. 15. 14 let. 4 roky. A 9 let. Tu jsem dostal lidi k narozeninám, když jsme byli 2 roky. Takže většinou se procházíme takhle. Tudy se procházíme. To je pejsky. To pejsky. Zapněte se. Skoro všichni mají čepice kromě mě a bráchy. Čepici má Květa a Milan. Lidi, já doufám, že tady budou nějaký odběry. Odběry krve. Odběry a lajky, dejte like. Dejte lidičky like, odběr a komentář. A v komentáři Chceme pokračování. napište, že chcete pokračování, tak napište a udáme další, že půjdeme balkóny a půjdeme ještě jinam se projít. Pardon lidi, spadl mi telefon. Jo, takže napsat, dát komentář, to like. Dobrý. A takhle. Jo lidi, jdeme sem. Balkony. Ne. Jo lidi, takže takhle a vlastně venčíme ráno, v 4:30 venčí babička s mamkou, potom venčíme my v 4:30, potom venčíme v 4:30 a 7:30. Akorát Míšulka nechodí moc daleko, protože je nemocná. Zapni si bundu. Jo. Tady. Jo, takhle právě čemu naše procházka. Ale nejdůležitější je mít pytlíky na exkrementy. Máte? Mám. Ukaž. Koukejte, já mám taky lidičky. Já mám taky. Máš ty? Jo lidi, každý z nás má pytliky. To máme na výkaly. Exkrementy, když dalo by se říct, že i výkaly. Tady koukejte, tady takhle vždycky chodíme, jsou všude lampy. Chodíme tudy, ale lepší je, když lidi chodíme tudy, Potom je. ne že potom je, ale mají tady trávu ty psy. Aby se tady mohli vyčurat a vykakat. Jo, ale lidi, nechápu to, když třeba Míšulka, to je holka a když čurá, tak nás se zastaví lidi a zvou na nás, že kaká. Tohle já nechápu. Někteří lidi nedokážou poznat to, když Fenka čurá nebo kaká. Tady jsme pozadu, Kašty a Buddy. Kde je Nela? A chodíme tudy
A lidi, náročný video ode mě nečekejte. Já jsem rád, když to zvládnu natočit na mobil, protože popravdě jsem neschopnej. Jo, já jsem měl jsem jeden už kanál, akorát už na něj nenatáčím, protože se mi rozbil telefon a můj starý Google účet jsem si nepamatoval. Jo lidi. Jdu dolů. Ošatka. Ale pust ho do trávy. Milane, hejbej se. Tráva, tady je chodník a pak tady je tráva, jakoby. No, ty jsi taky jakoby. Takže pište komentáře, pište like. Počkejte lidi. Dobrý lidi, co jsem mít problém? Počkejte. A si vytahujete sáček. No ne. Tak a jdeme tudy, tudy. Já vím, že tady najdete nějaký hovadiny, který se někomu ztratí. A je to i na můj telefon, ale nebudu si to nechávat. Co když je to někoho je? Na? Zahodím to. Takže koukejte, tady to položím. Počkejte si. Hodně vyhodit, nebo já nevím. No takhle vončíme. Máme dvě holky. Nejsou vidět. To je pes. Tady máme Kaštyho, to je jeden kluk. To je můj pejsek. Tady máme Badyho, to je taky druhý kluk. Takže dvě holky, dva kluky. A chodíme takhle. Jo, takový, to bude 15-minutový video. Co? Jo. Budem písek? Ale většinou se s tím proběhneme. Ale jenom když se chce. Kam jdeš? Tady. Takhle. Nechtej. A akorát Míša si v tom písku ráda hraje. Počkat, tady nejsou vidět. Velká tma. A lidi, když jsem to hodně slyšel třeba to, že psům písek škodí. A moc se mi tomhle chce věřit, protože ty psy si v tom písku strašně rádi hrajou. Ale
používáme tyhle obojky. Většinou jsou od značky Flexy. Teda není. Od Flexy. Počkat. Ne, tak já taky od Flexy. Pojď. Díky. Dali bacha. Máme 4 psy. Ani tak kubedu. Lidi. Mohli většinou venčíme 15 minut. Kam utíkáš? No ještě ven půjčí. Máme pokoj. Kolik jsou hezký záležitoje. Pojď Míšo, musíš snímat. No ještě musí ven. A ryba si už půjdeme domů, protože já ji nechci nutit. Tak my ještě půjdeme. Tak jo, a vždycky je pustíme na chvíli na volno, tak hele, stůj na lí, hop, každý, Měl domů. hop, tady, hop, jsou všichni, jo, Míša nejde. Míšu vypouštět nebudem. Takže jdeme domů. Takže lidi, to by bylo všechno a čau, dejte like a odběr. Čau.